Takže čus, dámy a pánové, vás vítám u dnešního videa, nebo ne u dnešního, ale u dalšího videa. A dneska jdeme coverovat nějaký raid. Jsem tu sám, úplně sám je. Kolik je? 12 hodin. Je 3 hodiny tím pádem po tom raidu, co jsem vydal to video, nevím kdy. Zpátky, spěšně, zpětně, ne spěšně, ale zpětně. A kluci ušli spát, jsem tu sám, takže tady mám docela prácičku. Přemýšlím, jak tady typek to skočil. No. OK, už to chápu. Při dalším výbuchu skáču. Střídí snad dole? OK, tak tohle nevypadá moc dobře. Ten týpek tam je někde dole, ten co rejdí. Medvěd je tam jede v piči a on tam chodí. Po čem to tam chodí? Jak se tam dostal? Okay. Jo, tak to si nechám líbit, tohleto, no. Stejně počítám s tím, že umřu. Protože přece tohleto nemůže být jen tak první, takže já všechny tyhle ty... pičoviny vyhodím. Tak tady je docela hovno. Tady je tejpek bez zbraní. Jeden tejpek. HQM-ka si vezmu. Prodnice je maso. A mám plný jídlo. Tady tejpko rakety, tejpkovo dřevo si vezmu. Náboje si jeho půjčím. Ty krávo, tohle je pěkný, kámo. Jasně, to jsou pičoviny, které jim vyházel. Kofí helma. Ale já bych si vzal docela rád ten tvůj ten. Tohle to bych si vzal.
ti vyhodím. I listen you. Co já si od tebe půjčím, tyjo, já jsem takový ticho, já prostě jsem takový zvyklej, takže já se vám omlouvám, že jsem ticho. Vynahradím vám to, musím koukat na to, čeho máme hodně, takže máme hodně značek, ty určitě nechci. Ty náboje 5-5-6 se mi budou hodit, to dřevo, když si staknu, tak něco poberu, ale tady není už co pobrat, takže já mu tohle to takhle vyházím. Vezmu si zbytek jeho dříví. Tak, vezmu si ten building plan. A jeho nick je Foka. OK, Foka. Ale jeho raketa mezi mnou. Mě zajímalo, kam se ten raketomet odkutálel, když jsem ho zastřelil. Tak logicky zahodil raketomet. Ale někam asi evidentně do prdele. Ale jako fakt hluboko do hajzlu. Jelikož já ho tu nevidím. Fakt nevím. Shit. To je na hovno, no, to stavení. To je jako hodně posrali tvůrci, s tím souhlasím. Jelikož... Fakt jako se dostanete kamkoliv. Ojo, prosím tebe, ne, prosím tebe. Máš jedno. Také ty srdíčky si napícháme, ať jsme správní feťáci. Budeme fetovat jak svině. A jdeme si zabíjet tejpky, jdeme si vzít další AKčku, další boltičku, nebo co oni to mají.
Vezmeme si úplně všechno. Nejdřív si všechno nabijeme. Tam vidím toho feťáka. Místo AKčko ne. Dáme si to semka. Ale on mě vidí. Feťák jeden pojebanej. A musel bych mít nabito. Budem fetovat znova, no. Ty vole, tohle jsem měl docela těsný. Tak jdem fetovat na blízkost, no. Why? Tak budeme fetovat na blízkost, vyfetujeme si ty tvoje stříkačky pěkně, ať máme plné životy, vezmeme si AKčko, něco zahodíme, něco si vezmeme. Jaj, ty máš ale pěkný brnění, to se mi vážně líbí. Ten metal si sežer klidně, ten si nech. Já si vezmu to AKčko, vezmu si to místo building planu. Dřevo hodím do piče, protože ho nepotřebujem. Náboje si staknem, ono už víc asi staknout nepůjdou. Tak, klotík si vezmem, nevezmem, dřevo mi ho nechce vrát taky. Tohle si vezmem a tohle vyhodíme. Tak. To není moje. Ježíš, on má jako skoupu na AKčku. Tak je to tak trochu kokot. Přemýšlím, jestli běžu ještě k tomu dropu, ale já fakt mám docela plno. Teoreticky, kdyby to vyhodilo. To ještě se nevyhodilo. Vyhodil jsi to ty feťáků, ne, vyhodil jsi to až teď, takže si jdeme ještě pro další drop penzí. Takhle na klid úplně. Jo, ale není jedno není na klid teda, že já nevím, kde ten feťák je. Vážně nevím, kde ten feťák je a on tu někde bude. Ty pičo, jsem viděl mé ducha, ty jo, přede mnou. To mi nedělejte už, dámy a pánové, to mi nedělejte. YU ATTACK ATTACK. Ježišmarja, já fakt neumím, dámy a pánové, anglicky, já se musím ale přeložit, počkejte, já si vezmu mobil. Ty dostanu škeble, ty vole, jak ty vole, mořská pana. ATTACK. Tak jsem to napsal dobře. Takže pohoda, nejsem z toho žádný nasraný, nervní nebo tak něco. Úplně pohoda. Toto helina. Tak se podíváme, jestli nějaký feťák neběží taky za náma. Chce fetovat v gengu. Tam něco je. Jo, to je jasně, to je ten boxík jenom, takže to fetovat nechce se mnou a nikoho dalšího nevidím, že bych chtěl fetovat. Každopádně vím jedno, ta Helena se mi absolutně nelíbí. Ale absolutně ne. S tý jsem docela nervní. Ještě z toho typka, který je online a pořád na mě zkouší dělat nějaký čachry machry.
který mu nevychází očividně. Takže ať mi vyhulí hůl a já si tu někam zakempím a počkám si, až to spadne a pak pro to poběžím. Zatím to totiž nemá cenu. Bude tma a bude to nejvíc v prdeli. Já teďka musím přemýšlet, co použiju co vyhodím. Jestli tam něco bude dobrýho. Zatím to je jako správná fetka, ho píchnu semka. Kouknu se, jestli mám všude kolem sebe čisto. No, to je zrnka, to nikdo neběhá, dobrý, vole. Žádný feťák. Tak, a jdu se podívat, co můžu odpálkovat, to. Taky se docela brutálně bojím té heliny, takže před tou si budu dávat bacha. Kolik má SMGčko nábojů? Plno. To je dobrý, to je moc dobrý, to se mi líbí. Vyhodím náboje, vyhodím bandáže. A potom... Potom nevím no, asi syrinčky budu muset vyhodit. Každopádně feťáci, teďka se slejzají, začíná noc, takže feťáků bude všude hafo. Možná, že přijdu o ty věci, tak aspoň uvidíme, jestli ten feťák umí střílet ten druhej. Takže pokud ne, tak je v píči. Tak já ho vyfetu, ukážu pravý prvník, jak se peče a bude čum jak pedal z gauče, no. Prostě úplně ztracený z toho bude. Já vidím hovno. Vidím totální piču. OK, dámy a pánové. Tohle je trestný, vole. Protože já si vezmu metal. Aha, QMK. Já jsem si říkal, že to bude zrnka. Tak. Feťáci to nejsou a já zdrhám do piče. Protože jako zadáčo Cčko a 130 HQMka. Takže pohoda. Běžím domů a tam to zase vyházím. Teda nevím kam hodím ty věci, protože fakt máme gearu jak na sránu. Vůbec nechápu, co s tím můžu dělat. Prostě naleze mi do hlavy, no. Teď ještě budu přemýšlet, jestli to video vydat teďka předem před tím raidem velkým, o kterém vy vlastně jakoby nebudete vidět, nebo jestli ho vydat až potom. Uvidím no. Každopádně feťák dostal přes držku, nečekal to, vzal jsem to jak nův, vzal jsem to potichu, OK, ale vždycky musíte něco takovýho. Nešel jsem zezadu, nešel jsem ve více lidech, spíš jsem čekal, že jich bude víc, tím víc věcí pro mě, ale asi ne, no, takže bohužel, škoda. Neměl šanci, no, tejpek. Docela jsem si hodně věřil na to a pak jsem tak vykukoval, málem jsem to schytal, málem mě to stálo život, jak jsem tam měl těch 21 životů nebo kolik, to je jeden hit a bylo by po mně, teď bych byl úplně v píči. Tak by mě to, docela by mě to naštvalo, že jsem obětoval tolik času a pak takhle debilně umřít kvůli tomu, že si hodně věřím. No, co na tady budu vykecávat, jmenu pičoviny, já to vím. Mě neposlouchejte, vypněte video a koukněte na jiný. Třeba ten raid, který asi jste neviděli, hádám. Každopádně podívejte se, je libovej. Tohle to nevím kam dám. Hel máme jak na stranu, jakože může máme chodit a kadit je za sebou. Máme takhle by byly bobky, jak ta červená karkulka, jak si za sebou dělala ty drobečky. Tak já bych sral helmy místo toho. To samý s těma chestplatema, ty bych sral úplně ty značkový, no ty vole, to bych po centimetru takhle bych je sral, kolik jich máme. A raketomet beru, SMGčko, nemáme ani jedno.
takže to se hodí. A AKček máme už hodně, fakt hodně. Dneska jsme ráno měli jedno AK, ne, hovno, my jsme neměli ani jedno AKčko dneska ráno. Pak jsme zabili pár lidí, měli jsme jenom 4 nebo 5 AKček. A pak jsme šli ten raid a dopadlo to takhle. Až to šel jenom jeden člověk s tím AKčkem na ten raid. Vemte si to, zbytek měl Thompsona, já měl boltku jedinou, co jsme měli. Pak jsem měl brokovnici a dopadlo to tak, že máme věcí fakt jak nasráno. A nevíme teďka, co s nima. A já se přiznám, já jsem se ztratil. Nevím, kde jsem, protože kecám, běžím po slepu a vidím totální piču a někdo mi píše na Messenger. Ale já na to nemám čas, však pohoda mi píše. OK, tak pohoda, klidy. Lidi, já nevím, kde jsem, kurva. Nevím, kde jsem. Nevím, kde jsem. Si běžím moc dopravo, si myslím. Do piče s kaktusem běž. Hej, to ani nevím, že tu je. Ty vole, kde jsem? Já nevím, kde jsem. Doufám, že tu nikdo není jinak po mně. Asi ne. Tak je jedině dobře. Potřebuji vidět jeden známý barák. A jsem úplně v klidu, protože vím, kde jsem. Ale teďka jsem někde na poušti, tudíž jsem na jihu. Což to jsem byl na poušti celou dobu. Ale já fakt vůbec, tady jsem ještě nebyl. Tady jsem nešel v životě pěšky. OK, lesy, lepší, tam se ztratím úplně totiž. A to jako já se vyznám přírodě, to vím, kde co je. Nelíbí se mi ta halina. Dělá moc hluk. Tamhle je maják, takže musím běžet rovně. A běžím přímo domů. Nice, skvělý, takže už vím, kde jsem. OK, snad to není jiný maják. Doufám, že ne. To by mě docela osud vytrestal za ten kill. Jsem myslel, že to je Kláda. Nebyla tam Kláda, takže fajn. Teď jenom courám po zemi Kládu, takhle vidíte. Nohavice, takhle kouká ven. Tyjo, počkejte, já si musím zastrčit. Počkejte. Jo, dobrý. Je v kalhotech zpátky. Tak můžeme běžet dál. Ne, samozřejmě to byl vtip, tyjo moje. Můj pindor není velký asi ani jako ten lístek z toho, který má tak 4-5 centiáků, takže bohužel holky, u mě si moc na tohle. OK, do hajzlu. A já fakt, jo, ten barák znám. No, to je skvělý. Ten barák, dáme ten proti nám, to je Čechu, to je český klan nějaký, česká skupina. Dneska jediný den nehráli za celou dobu, co tu hrajem, od toho vipu, to 10. takže dneska je to, dneska je 5.7. teďka je 0.13, takže přesně 13 minut po půlnoci. Takže jakoby jeden den nehráli a dneska je to druhý den, teďka je to druhý den, co nehrajou zatím. Tak doufám, že se tady teda připojí, protože tejpci docela umějí střílet a je sranda, je s nima sranda, jelikož oni chodí po celé mapě a fakt je potkáváme, takže to bylo fajn. Teďka ty lidi většinou kempí doma, nikam neběhají. Je to takový nudo, no. Já jsem se chtěl podívat, kolik tu je lidí. Kouknem. 3 lidi. A já jsem potkal jednoho z nich. To si děláš, prdel? Dámy a pánové, včera v noci tu bylo 40 lidí. 40 lidí v jednu hodinu ráno. Dneska jsou tu 3. Slyšeli jste to? Hrobové ticho. Jebu na to. Zdravím. Já vidím fakt píču na tom mým monitoru. Úplnou tmu vidím. A za to, když se podívám na ten na to OBSko, to je ten nahrávací program na druhém monitoru, tak jak ten monitor je fakt jako docela shit vůči tomuhle, co mám. Tyhle, tak tam vidím ve tmě úplně v pohodě, takže já když budu chtít ve tmě chodit, tak já budu muset mít zaplý OBSko, abych viděl, abych to viděl i tam a mohl podle toho hledat lidi, takže to je takový
takový hodně debilní. Abych vám řekl příběh o této buce, tak tam není snad nic už a někdo to zkuše rejdit? Ne. Ne. Tam bývaly ty Češi, tady těch baráků je asi 4 nebo 5 po této mapě, takhle v tomto okruhu, takhle kolem nás. Vím o 4 a kluci říkali, že našli ještě jeden. Takže tejpci staví pořád stejný barák, stejnou strukturu asi hádám. A každý měl svůj a teďka se z toho postavili tam ten velký, co jsme šli kolem něj. Jak jsem vám říkal, že tam bydlejí ty Češi, takže tak. Fakt mi to chybí, já jeden z těch Čechů kouká na moje videa, teď tam psal něco, že je lepší a tak dále, ty kidy. Tak ať přijde a ukáže mi to. Pak to bude fajn, ale zatím neukázal vůbec nic. Takže mě to je docela líto. Že jsem si nemohl, za prvý jsem se nemohl zastřílet, za druhý jsem mu nemohl zavřít hubu, nebo on mě, jedno z toho, to je jedno. Hold, osud každý nemůže být nejlepší, takže... Fuk a... Jo, prosím vás, to jsem s vám asi neměl ukazovat, to už je jedno. Každopádně Juni s Govetem stavili opevnění kolem Kariny, která těží strašný hovno. Sulfur, kamen a metalový úlomky. A kluci tam dali 500 low grade fuelu a vytěžilo jim to 1200 kamene, asi 120 sulfuru a nějaký úlomky, to nevím přesný počet. No ale za 500 low grade fuelu na vanile jste se asi posrali, to se nevyplatí. A co jsem původně chtěl říct, podívejte se, jak stavili zdi, jo. Stavili zdi, tamhle jim to nevyšlo, jak jsem kudyma jsem prošel sem. Tady jim to docela chápu, tady to nejde proskočit, tady vás to začne zabíjet, ale taky to jako vypadá, že to jde proskočit. Tam to nepůjde proskočit, ale tamhle udělali džuznu jako svině a proto jsem dali tuhle tu bránu, no tu zeď a vypadá to bídně, no. Prostě Johnny a Govedy staví, tak je to voser plně vohovně. Tady jsem taky nepochopil, jako co tady dělali. Nějaký metalový špičky, tyjo. Úplně zbytečný. Počkejte, já vám to ukážu pořádně. Koukněte na to. Jo, a vidíte, tam je úplně stejná jedna ta base. Úplně stejná, stejně vysoká, stejný horejšek. Pak jedna je tamhle, tak se teď nenačítá, tamhle jedna. A jedna je tamhle vzadě, za touhletou horou, tak je tam ještě jedna, úplně stejná. Jo, takže v obejskách víme o všem. A teď já už s váma nemůžu jít dovnitř do našeho baráku, protože bych vám ukázal sklad. Ten si nechám zatím pro sebe, ale před vipem vám určitě natočím styl toho baráku a sklad, co v něm máme. Jestli v něm něco ještě zůstane, jestli nás nikdo nerejdne, jako jo, mezi tím, když tam vidím tu dřevěnou zeď, i když ta dřevěná zeď jakoby nic nedělá, protože tam je vstup do prázdna, tam spadnete a je po vás, že si tam dělejte, co chcete. Kdo kouká na to video, tak si tam klidně běžte to odpálit. Každopádně jsem zvědavej. Jo, už je tady docela nudo. Tak jo, mějte se pěkně, užívejte prázdniny, mějte se fajn. Hodně volného času a tam letí drop, takže já jdu uklidit věci, jdu si pro něj a čus.